na školách. Na učení. To matka vymohla, že jsem šel na školy, abych se prý nemusil tak dřít jako oni, rodiče. Když mě na vizitaci pochválil sám pan děkan, dali mě študovat. Matka byla z hustopečí, tož mě tam poslali na německou reálku. Byl jsem tam na handl u tety, sestřenice šla za to k nám. Já na to nemyslil, čím bych chtěl být. Líbila se mi jeden čas, když u nás v domě nám šil krejčí, krejčovina. Líbilo se mi kovářství, to jsem nejčastěji ze všech řemesel mohl v práci sledovat. Je zvláštní, já byl tak pobožný, ale nikdy mě nenapadlo být panáčkem. Hoch v zapadlé vesnici nemá mnoho živých vzorů, kteří by mu ukazovali ven nad ten okruh zemědělský a řemeslný. Učitel, kaplan a děkan, doktor, páni na statku a jejich služebnictvo, nebo ještě kupec, čím kluk bude O tom nerozhodují tak vlohy, jako spíš ta nejbližší příležitost. Reálku v ústopečích vedli otcové piaristi. Vzpomínám si na rektora, to byl takový tělnatý, hezký, starší muž, a na profesora Vašatého. To byl bratr mladočeského poslance Vašatého, pěkný mladý člověk, pišný na ten řeholní hábit s černým pásem. I děvčata ho ráda viděla. Toho Vašatého jsem tuze miloval. Byl to první Čech z království, kterého jsem poznal a tož mě zajímal. O ledačem se mnou hovořil – Zvlášť jeho chůzy mám dosud v živé paměti. Učil jsem se dobře. Velmi mě poutala fyzika, totiž mechanika. Ještě dnes si vzpomínám, jak jsem úžasl, když nám profesor vykládal, že obyčejný trakař je jedno ramená páka a kolo a že odpovídá těm teoretickým mechanickým formulím. To mě zrovna otevřelo nový pohled na praktický život. Já měl vždycky zálibu vidět teorii v přírodním i společenském dění a v denní práci a najít v nich obecné pravidlo. Tehdy to pro mne bylo jako prvé zjevení. Po dvou třídách reálky se měl jít na učitelskou preparandu, ale tam přijímali ho právě od 16 let a proto vznikl problém, co se mnou zatím. Potloukal jsem se, a lajdákoval nějaký čas, to bylo v Hodoníně, a proto mě rodiče dali na radu mých bývalých pánů na řemeslo, do Vídně, na s raj, protože jsem uměl trochu kreslit. Tam mě mistr postavil k stroji na dělání podkůvek k botám. To se dal do strojku železný proutek, zatáhlo se za páku a vypadla ohnutá podkova. Když jsem to dělal den, dva dny, no dobrá. Ale když jsem to dělal týden, dva týdny, tři týdny, za tři týdny jsem utekl domů. Vždycky jsem rád pracoval. Ale ta pořád stejná práce v továrně, pořád ten jeden nebo dva pohyby, to jsem nevydržel. Snad bych i byl ještě vydržel ale jeden spoluúčedník mi ukradl mé knížky z reálky. Vždycky po práci jsem ty knížky popadl a čtl v nich. Když jsem o ně přišel, bylo mě tak teskno, že jsem utekl domů na Čejč. Zvlášť mě bylo těžko bez atlasu. Na něm jsem každý večer cestoval po celém světě. Na Čejči mě dal otec naučení k panskému kováři našemu sousedu. Což o to. Kovářství se mi líbilo. To je práce, na kterou je třeba síly a rychlosti, a při které se nenadělá mnoho řečí, železo nesmí vychladnout. Tehdy byly ještě takové kasty. Mistr byl. V každé dílně velikou autoritou. Po něm tovaryši podle stáří nebo podle toho, jak dlouho byli u mistra. Tovaryš ten už měl nějaká práva. A kdyby se učeň opovážil dělat něco, na či ještě práva neměl, třeba fajčit nebo chodit s děvčaty, dostal pohlavek o jej. V létě se pracovalo v kovárně často od tří ráno do desíti nebo jedenácti v noci, když se spravovali pluhy a kovali koně. Ale práce je to pěkná. Kovář u ohně a u kovadliny je pánem tvrdé hmoty. Ještě jako gymnazista jsem na cestě z Brna překvapil kováře ve vsi, že jsem dovedl kout hřebík na jedno zahřátí želízka. Tož to nevím, mám li ty prsty na pravé ruce tak nakřivo od práce s kladivem. Ještě v roce 1887, když jsem byl v jasné polianě, zadíval se Tolstoj na mé ruce a optal se mě, byl-li jsem dělníkem. Snad bych byl u tohoto kovářství zůstal. Ale do toho mě přišla taková náhoda. Jednou jsem tam na Čejči nesl v putinkách vodu ze studny do kovárny, když šel cestou jeden pán a tak se na mě pozorně zadíval. Já ho poznal. Byl to profesor, de facto učitel, Ludvík, který mě učil v Hustopečích na klavír, ale ani jsem se k němu nehlásil. Zastyděl jsem se, že jsem tak ukopčený. A na něm jsem viděl, že ze mne nečekal kovářského učně. Když jsem přišel domů, povídá maminka, byl tu profesor Ludvík a vzkazuje ti, aby šel k jeho otci rektorovi Dočejkovic za učitelského praktikanta. Tož tak se to rozhodlo. Mě bylo 14 let, do preparandy jsem mohl jít teprve za dvě léta, proto jsem měl zatím pomáhat ve škole. To se rozumí bez platu. Jenom mě rektor za to učil hrát na piano. No dobrá, učil jsem kluky a děvčata, jak jsem dovedl. Hrál po nějakém čase ve všední dny v kostele na Varhany a chodil zpívat na pohřby, jak to tehdy kantoři museli dělat. A když jsem tak na pohřbech odříkával latinu, vytýkal mi kaplan Satora, že ji vyslovuju špatně. Chtěl jsem taky rozumět tomu, co odříkávám. Tehdy jsem měl také první konflikt s církevní vrchností. Vykládal jsem dětem ve škole podle toho, jak jsem se tomu naučil na reálce, že slunce stojí a že se země točí kolem slunce. Děti to řekly doma. A matky si šly stěžovat k panu Děkanovi, že jim kazím děti, že učím, neslíchané věci proti písmu svatému. Páter Franz to nějak urovnal. Pár dní na to byl jarmak, sedláci dali hlavy dohromady a šli za mnou do školy. Ve mě hrklo, že bude zlé, ale že se nedám tu jeden z nich vystoupil a povídá, pane učitel, dobře to těm dětem vykládáte, jen na ty naše baby nic nedejte a učte tak dál. A pak jeden po druhém sáhl do kapsy a nechal mě na po čtyráku, nebo aspoň po krejcaru. Musím ovšem připomenout, že jsem jako dítě chodil do školy konkordátní, jejíž vlivy na venkově v letech 60. ještě nevymizely. Rád jsem ležel v knihách. V Čejkovicích na zámku zůstaly po jezuitech staré knihy ze 17. a 18. století, samá polemika proti protestantům, Jedna z nich je dost známá, jmenuje se Vogel Fris oder Stirb a ukrutně popírá Lutera. Já jsem ty knihy zrovna hltal a byl jsem z toho tak zuřivý katolík, že jsem obrátil ženu kováře, u kterého jsem se učil na katolictví. Byla to Němka, muž si ji přivedl až z Německa a já do ní mluvil tak dlouho, až přestoupila byl mě to také prvý případ nábožensky smíšeného manželství. Tehdy jsem to ovšem chápal čistě katolicky. V těch německých knihách byly latinské citáty, kterým jsem chtěl rozumět. To byl další důvod učit se latině, Začal jsem se učit sám, memoroval jsem po pořádku podle starého slovníku slova od A až do Z. Měl jsem a posud mám značnou kopii verborum, ale s gramatikou to šlo bledě. Páter Satora mě pak dával pravidelné hodiny z latiny. Na jeho radu jsem složil ve strážnici zkoušku z prýmy gymnázia. Tož tak jsem se dostal na německé gymnázium v Brně roku 1865. V Brně. Já tož v Brně. Když jsem tam přišel do sekundy gymnázia, musel jsem se už sám živit. Naši mi nemohli dávat pravidelné příspěvky, jen matka Bůh ví, odkud vždycky mě něco seškrabala. Viděl jsem nejdřív u ševce v Nové ulici. Bylo nás tam asi šest kluků. Za dva zlaté měsíčně jsem měl byt, snídaní a jí prádlo, jaké to kafe bylo to si můžete představit, ale bylo to aspoň teplé. Tož jsem si musel sehnat nějaké kondice. Učil jsem kluka jednoho nádražního úředníka. Tam mi dávali dvě zlatky měsíčně a v neděli oběd. Já bych byl snědl takové obědy tři. Potom jsem pekařovi učil dcerku. Neplatil mi, ale za to jsem si mohl vzít chleba, co jsem snědl. Ale byli to moc hodní lidé. Spřátelili jsme se. Já jsem byl ve třídě Prímus a proto jsem dostal doporučení za preceptora do rodiny policejního direktora Lemoniera. To byl skoro ten největší pán v Brně. Tam jsem později dostával jídlo denně. A tož jsem uživil i svého bratra na studiích, ale tomu nešlo učení do hlavy. Veselo nám, hochum, na bylo až dost. Večer po práci jsme dělali všelijaké špásy. V létě jsme se chodili někam do Zábrdovic koupat a večeřívali za šest nových v pivováře chleba, tvarůžek a židlík piva. Pane, to byly časy. V Brně se mi líbilo, protože jsem se dostal ke knížkám. To se rozumí, na německém gymnáziu mě padly do rukou knížky německé a katolické, ale to mě nevadilo. Naopak, já jsem tehdy, jako předtím v Čejkovicích, katolickou literaturu zrovna hrtal. Na některé ty romány se dosud pamatuju. Jeden se jmenoval Fabiola a byl od Weismana. Ta Fabiola byla krásná římanka, zemřela mučednickou smrtí. Druhý román byl také překlad z anglického a jmenoval se tuším The Mertier von Tilbury, ti mučedníci to byli katolíci utracení za anglické reformace. Třetí kniha se jmenovala Glaubenskraft und Liebesglut od nějaké paní polko. Jednalo se tam o mladém katolickém misionáři, který šel do Indie, tam se do něho zamiluje krásná hindka, princezna Dama Janty nebo co, ale jeho víra přemůže vášeň a končí se to zas nějakou mučednickou smrtí. To se mi tehdy tak líbilo to misionářství, ta propaganda víry a hlavně ta stálost ve víře a mučednictví. Byl jsem toho plný. No dobrá, kdybych vám měl přesně říci, co na mne v mládí z katolicismu nejvíc působila, tož to jsou tyto věci. Předně živější transcendentism, pak. Katolický univerzalismus, ta mezinárodnost a světovost, potom ten energický duch propagandy a misionářství, pak máte to úsilí o jednotný názor na svět a na život. A konečně na katolicismu imponuje jeho církevní organizace a její autorita. To, se rozumí staršímu Hochovi, se dostanou do ruky protikatolické spisy, které ukazují na církevní absolutism, výlučnost a násilnictví. Sami katechetové ve škole na ty proticírkevní a protináboženské autory upozorňovali tím, že s nimi polemizovali. Vyvíjel jsem se v době, Rostoucího liberalismu a jeho boje proti absolutismu politickému i církevnímu. To víte, nemohl jsem nemyslet o knihách jako Renanův, Život Ježíšův a o jiných. Na gymnáziu v Brně jsme měli za katechetu Pátera Procházku. Byl to jeden z tehdejších křesťanských socialistů. Já jsem na schůze jeho a jiných chodil a to mě seznamovalo se socializmem. Asi v kvintě jsem ohlásil Páteru Procházkovi, že nemohu jít k spovědi. Páter Procházka neměl rád, byl to dobrý a opravdu náboženský člověk. Domlouval mi tak, až plakal, ale já jsem si nedal říci. Mně se nelíbil ten formalism. Hoši se chlubili, jak se kdo chytře spovídal, a pak mě triznila běžná praxe. Dnes je mě vina odpuštěna a zítra začnu hřešit znova. Vyznat se z hříchů, proč ne? Člověk se potřebuje vyspovídat příteli a hodnému lidskému člověku vůbec, ale víc nehřešit, o to jde. Jak říkám, mně se nelíbilo, že je to tak pohodlné, a tož jsem k zpovědi nešel. Ovšem zráli ve mně už pochybnosti o některých učeních církevních. Tehdy jsem taky měl První konflikty jako Čech. My jsme byli na škole Češi a Němci pohromadě. A to se ví, že jsme se hádali a přeli o výbornosti našich národů. My Češi jsme byli starší, protože jsme se rok, dva museli olámat v Němčině. Já jsem byl starší tím, že jsem byl na reálce a na řemesle. V pranicích chlapeckých neškodných, jsme Němcům obyčejně natloukli. V gymnázium bylo německé, ale za mých časů byl zástupcem ředitele Čech nějaký kocurek, autor latinského slovníku z gruntu dobrák, ale nám klukům jen prosmích. Ten kocurek se přiživoval výrobou barev a jak měl bílé vlasy a licou si, otíral si o ně ruce od barev a pak přišel mezi nás modrý, zelený, červený. Učil nás češtině. Ta byla nepovinná a tož to bylo vždycky při jeho hodinách boží dopuštění. Kocurek nás pro Boha prosil, abychom byli tiše, aby aspoň nebylo slyšet náš křik v ostatních třídách. Když nic nepomáhalo, řekl, že bude povídat anekdotu. Tož my jsme byli tiši jako pěny a on začal vypravovat. Znal chudák jen jednu anekdotu, takovou naivní, a tu protahoval, jak mohl, aby bylo dlouho, ticho, ale jak řekl poentu, spustili jsme takový řehod, že se chytal za hlavu a bědoval, abychom přestali. No, kluci. Po kocůrkovi přišel nový ředitel, takový ryšavý germán, a s ním se začal ostře německý režim. Měli jsme učitele latiny a řečtiny, který se za kocurkovi doby psal ještě staněk s háčkem na E, ale teď se začal podpisovat po německém způsobu staniek. Tož to mě dopálilo. A jednou, když mě zkoušel, jsem napsal plavaj na okraj knihy stan je rovná se staněk. On mi vzal knihu z ruky a to se rozumí bylo zlé. Ojej. V kvintě jsme dostali na latinu a řečtinu profesora, jmenoval se Wendelin Förster, později slavený romanista, to byl teprve tvrdý germán, tož ten vyslovoval řečtinu po Německu a chtěl, abychom my to dělali také, tedy například Cois místo Zeus, Pajtajn místo Pejtejn, jak jsme to vyslovovali před ním, jemu na truc jsem začal vyslovovat latinu po česku. Ještě si vzpomínám, jak jsem četl v Lívíjovi Hannibal, Enim a tak. To se rozumí, Ferster se rozuřil, ale já jsem mu řekl, pane profesore, vy jste Němec a vyslovujete latinu a řečtinu po Německu, já jsem Čech a vyslovuju po Česku a na tom jsem zůstal, i když si mě zavolal ředitel ad audiendum verbum. Tož pak jsem dostal pro neposlušnost a vzdorovitost zpětku z mravu a nakonec přišlo i koncílium aby beundí a musel jsem z Brna odejít. To ještě povím proč. Naštěstí byl tehdy policejní ředitel Lemonie přeložen do Vídně a vzal mě s sebou. Tam mě přijali do sexty, ale jen po jeho přímluvě a zatím na zkoušku. Jako chlapec jsem neznal nacionalismus, leda Čejkovský. K Čejkovicím byla přifařena obec Podvorov, ale to se rozumí, my jsme ji říkali Potvorov. Za to podvorovští kluci zpívali o nás písničku Čajkováci srnci, drápali se v hrnci a dal už nevím. Každou neděli jsme se s podvorovskou chasou seprali, kdo bude na zvonici zvonit. To máte nacionalism v malém. V Brně jsem pochopil své češství. Předtím doma jsem pocitoval primitivní socialism. Poznáním historie jsem si vědomí národní vytříbil, a tu naši historii jsem poznával a hltal v ramánek Herlošových. Považte, jak vzrušující jsou naše dějiny. Vemte si přemyslovce a jejich celou politiku k Německu jak správně pochopili naši mezinárodní situaci. Vemte si potom reformaci, protireformaci, obrození, jak je ten celý zápas neobyčejně dramatický, a pak si vemte mapu a naši polohu na ní a považte, že jsme se udrželi. To samo už stojí za to. Jen si pořádně uvědomit naše dějiny. Já nevím, které na světě jsou větší. My vždycky budeme maličká minorita ve světě, ale když něco pořídí malý národ se svými malými prostředky, má to zvláštní a nesmírnou mravní cenu, jako ten vdový groš. My nejsme horší než kterýkoliv národ na světě. A v některých věcech jsme i lepší. I v Cizině to už začínají vidět. To nevadí, že jsme národ malý. Má to své přednosti. Můžeme se líp znát a žít intimněji. Můžeme se víc cítit doma, ale je veliká věc, když malý národ mezi velkými nezůstane pozadu a má podíl na práci k vyšší lidskosti. I my chceme zvonit na zvonici světa, jako ti podvorovští na té Čejkovské. To je problém malého národa. My musíme dělat víc než jiní a být šikovní. Ale kdyby na nás někdo šel s násilím, tož se nedat. Nedat se. To je všechno. I když nebylo českých knížek, byly aspoň lidové písně. My čeští chlapci na gymnáziu jsme se scházeli, zpívali jsme písničky, kdo jich umí víc, a ty, co jsme neznali, jsme si zapisovali. I dnes si nalec, kterou vzpomenu. Z Brna jsem chodíval domů pěšky ještě s jinými hochy z našeho kraje a to jsme po celou cestu zpívali. Jednou jsme se na cestě stavili neznámé hospodě a jeden z nás, nejstarší, veselý oktaván, však byl pak knězem, laškoval s hostinskou, mladou ještě a pěknou, ale byla divně vážná. Když ji pak ten náš kamarád vzal kolem pasu, neřekla nic a jen otevřela dveře do vedlejší komory. Tam ležel její muž na mrtvý, v hlavách hořící svíčka. Jednou zase jsem se vracel z domova do Brna a nesl jsem si od maminky koblihy na přilepšenou, slad nějakých dvacet koblih. A když jsem přišel do Brna na potravní čáru, zastavil mne financ, co to nesu. Koblihy, povídám, a tu on, že z nich musím zaplatit potravní daň. Já co teď? Peněz jsem neměl a koblih mě bylo líto, Tož jsem si sedl tam u šraňku a všechny koblihy jsme smetli kamarádi se mnou. A i ten přísný financ si na nich pochutnal. Vojny v letech 50. a 60. To se rozumí jako hocha. Mě nesmírně zajímala vojna, to tenkrát tak patřilo k výchově. Bylo těch vojen v mém dětství a mládí několik. V roce 1859 se nám vrátil pacholek z taliánské vojny. Umrzla mu tam noha a toho jsem poslouchal bez dechu, jak povídal o těch patálích. Politicky to měl divně spletené, nevěděl, s kým vlastně bojoval a proč. V 63. zazbyla ta rebelie Poláků proti Rusku. Tehdy už jsem četl noviny, když jsem na nějaké kápl. Byl jsem zuřivě na straně Poláků. V Olomouci byli internováni nějací polští rebelanti. Tak je ta polská adjutantka Pustovojtůvna, a o těch se u nás povídali celé legendy. Já jsem ještě potom scháněl romány a krváky o polském povstání, měl jsem toho plnou hlavu. Později jsem dával kondice jednomu spolužákovi, byl rodilý z Polska a ten mi toho napovídal ještě víc. Tehdy jsem se začal učit polsky. Ve čtyři a šedesátém byla ta šlesvická vojna. A tu jsem fanaticky držel zdány, že se malí nedali dvěma velikým. Když přišla vojna v 66. roce, vzali jsme si nás několik českých hochů na brněnském gymnáziu do hlavy, že se dáme dobrovolně na vojnu proti prušákům proti prušákům to neznamenalo přímo pro Rakousko. Tož jsme strkali hlavy dohromady a radili se a jeden spolužák, nejstarší a nejsilnější, dal se opravdu hned odvést. Potom zavřeli školy a já jsem šel pěšky domů do Čejče. Brzy prušáci vyhráli u Hradce Králové a rakouští vojáci ustupovali moravou do uher. Všude bylo plno strachu. Říkalo se, že prajzové chytají mladé hochy a odvádějí je sebou jako vojáky. To mi leželo v hlavě. A tož jsem chodil za starším kamarádem v nedalekém Terezově a tlačil jsem na něho, abychom se podle slibu dali raději do rakouské armády. Frantik mi to rozmlouval, že raději utečeme a schováme se. To už rakouské regimenty utíkali před prušáky do Uher a taky na Čejči táhla kolona furáže. Oficír, co jí vedl, ptal se, kudy je cesta na Hodonín, Tož jsem se nabídl, že je dovedu. Šli jsme tedy, Frantík a já, s těmi vojáky. Cestou jsem řekl oficírovi, že bych se chtěl dát na vojnu. On mi to rozmlouval, že jsem mladý a vychrtlý, že tu není doktor, aby mě odvedl a že už bude konec vojny a tak leda cos. Když jsme výjížděli do Hodonína, chytl plamenem dům vedle cesty a z toho byla panika, že to udělali prušáci, že mají všude špiony. Zhodoní na vojáci táhli dál do uher a já jsem šel sebou na holič. Ten celý kraj jsem dobře znal, já byl jsem tam všude jako doma. U holiče nás dohonili pruské hlídky. Tož byl, alarm a trochu pěchoty a jízdy se obrátilo proti prušákům. V polích snopy a kopy, rakouský velitel na koni za jednou kopou, bylo už hodně k večeru, stmívalo se. Běžím s Frantíkem, nějakým židem z holiče a ještě jedním holičanem na kopec ke hřbitovu, abych měl vyhlídku na tu srážku. A tam jsme se schovali za zdí. Frantík měl strach a lehl si do čerstvě vykopaného hrobu, žít s ním. Ten Slovák a já jsme vykukovali přes zeď viděli jsme táhnout a střílet kolonu pěchoty. Ten zlovák říkal, že to jsou taliáni, ti, že utekou. Potom se srazila jízda, vidíme, jak se šablují a sekají do sebe a v tom jede přímo k nám voják na koni. Když byl blíž, vidím, že to je ten oficír, co mě vzal sebou a že má rozseknutou tvář. takto od skráně až po bradu. Já jsem na něho zavolal, on objel hřbitovní seď k bráně. Ten slovák, rozumný člověk, mi povídá, běžte do nejbližší chalupy, stáhněte z postele plachtu a namočte ji v studni, tož jsem běžel. A zatím on s tím židem, Frantík zůstal ležet v hrobě, vedl oficíra za mnou. Já vzal v chalupě plachtu, pověsil ji na hák a namočil ve studni, ale namočená plachta byla těžší, než jsem čekal. A tož jsem se pevně opřel kolenem o roubení studny, abych ji mohl vytáhnout, a přitom jsem si roztohl maso nad kolenem ohřebík, ale v rozčilení jsem toho nepozoroval. Omili a ovázali jsme oficíra, a svlékli mu šaty, ty si ten žid odnesl a teprve pak jsem pocítil ráno. Chtěl jsem utíkat dál, ale už to dobře nešlo. Dostal jsem se na jeden z odjíždějících vojenských vozů a ve vojenském polním obvazišti už u prešpůrku mě řádně obvázali. Na to jsem s Frantíkem Odešel do Kopčan k příbuzným. Tam jsem slyšel, že ten žid se těmi oficírskými šaty prozradil, že byl od prušáků zajat a také ten raněný oficír. Ta srážka uholiče, na šibeničkách, byla tak kolem 15. července tuším v pondělí, ale neručím za správnost data. A také jsem už detaily zapomněl. Toho 66. roku jsem měl ještě jedno dobrodružství. Chodíval jsem do hovorán za páterem Satorou, který tam byl z Čejkovic přeložen. Jednou jsem se u něho zdržel až do tmy. Měl slavnější pohřeb, byl jsem s ním. Šel jsem domů, v ruce svíci pohřební, a jak tak jdu, Vidím, jako by se za škarpou za topolem schovával nějaký člověk. Měl jsem dost strachu, ale šel jsem dál. A jak jdu, člověk přeskočí škarpu a popadá mě za krk. To se sem lelo tak rychle, že ani dobře nevím, jak to bylo. Pamatuju se jenom, že jak mě chytal za krk, já do něho strčil. On se dostal jednou nohou do škarpy, já ho praštil tou svící přes tvář, a přitom mě bodl nožem nebo čím do boku. Já jsem se na to sebral a běžel jako šíp domů. Teprve doma při světle jsme viděli, že mi propíchl kabát i košili a udělal mi takový dlouhý škráb v boku, ale nic to nebylo. Myslím, ten člověk čekal na někoho jiného a spletl si mě s ním. Když jsem později, to bylo už za prvých let v Praze, začal pracovat o svém románě, mělo to být Dichtung und Wahrheit, Tož jsem tato dobrodružství v něm zachytil, jak mě utkvěla romanticky vypestřená. Můj hrdina byl voják a tak dále. To už víte, že jsem se toho románu dávno vzdal a co bylo napsáno, spálil, ale i teď si jej někdy maluju, když tak ležím a nemohu usnout. No, dobrá, když už to chcete vědět, tož to štol nebyl můj první pokus o román. První jakýsi román jsem začal psát na gymnáziu v Brně. Tehdy už jsem se sám živil, svého bratra jsem držel na studiích. Byl jsem nejstarší ve třídě, měl jsem konflikty s kantory a poznal jsem lásku. Zkrátka, myslel jsem, že už mám Bůh ví jaké zkušenosti a tož jsem začal psát román svého života. Když jsem měl napsáno několik kapitol, předčítal jsem to kamarádům před koupáním u řeky. To se ví, kluci se raději chtěli koupat, byli netrpěliví, ale já jsem nepřestal, dokud jsem to nepřečetl celé. Pak mi Jeden z nich, takový Hanák, řekl Tomášu, něco tak hlopýho jsem jak živ neslyšel, tož jsem to spálil. O verše jsem se pokoušel ještě dřív, když jsem byl po těch dvou třídách reálky nějaký čas v Hodoníně. Tam jsem psal milostné básně na jedno děvče s kterým jsem hrával divadlo. Muselo to být hrozně bez formy, já neměl ani ponětí o rytmu a o formě. Hoši gymnazisté se mi proto smáli. Tehdy jsem poprvé chápal, co je to humanitní vzdělání. Rád bych tak ty své tehdejší básně viděl. Potom v Brně mě přišla do rukou Sušilova poetika, tož podle ní jsem zkoušel dělat básně na všechny možné formy, i na indické. No, pak jsem toho nechal, ale literatura mě držela po celý život. Proč, že jsem odešel z Brna? No, vlastně pro lásku. Když jsem byl v kvintě, chodila k mé bytné její švagrová děvče asi mého věku a my dva jsme se do sebe zamilovali. To byla má první a veliká láska. Já byl všecek chycen tou láskou. Chtěl jsem si to se rozumí, Antonii vzít a pořád jsem počítal, kdy to bude možné. tehdy jsem se už živil sám a byl jsem ve třídě největší a nejstarší, Krom toho jsem měl své potyčky s některými profesory, prostě jsem se cítil jako dospělý a samostatný člověk. Její rodiče jí to se rozumí, bránili. Scházeli jsme se potají na ulici a tak. To se dozvěděli i ve škole. A protože nám nejinak nemohli, zavolal si mě ředitel a mluvil ošklivě o té mé lásce, jako bych tropil nějakou nemravnost. Mne to tak urazilo a rozčililo, že jsem o sobě nevěděl. Když si nám nepřivolal školníka, popadl jsem pohrabáč a křičel, že nenechám sobě ani tomu děvčeti tak křivdit. Tož proto jsem dostal to koncílium a veundí pro vzpůrnost. Jinak mě nic neudělali, protože ten ředitel sám musel cítit, že nebyl v právu. To byla má první láska. Od té doby jsem o lásce mnoho přemýšlel. Vedla mě k tomu vlastní zkušenost i to, co jsem pozoroval kolem sebe. Hlavně literatura. Ta se přece v tak velké míře obírá láskou. O věci jsem dost řekl podle svých pozdějších zkušeností a pod vlivem své ženy. Jen opakuju láska, láska silná, láska pravá, láska muže a ženy pohlavně neskažených, je, jak stojí v písni písni, silná jako smrt. Je silnější než smrt, protože udržuje život a rodí životy nové. Právem k ní literatura obrací svou pozornost největší, jenže je literatura a literatura právě v tomto.